zdravím z nemocnice tady v Praze, na Žižkově. Říká se tady tomu na Krajcárku. Je to OB klinika a hodně mi píšete do zpráv, abych vám říkal nějaký pocity. Já jsem teda koukal na YouTube, tam toho moc není taky, tak se o to pokusím. Víte, jak vypadám? Mám 121 kg, 167 cm. A takhle jsem už od té doby, co jsem přestal kouřit v roce... Čekejte, to bylo... No je to už 20 let pomalu. No, 2003 myslím, že to bylo, ale přesně. Tak jsem přestal prostě kouřit a takhle jsem nabral. A pořád se snažím nějaký ty kilo dávat dolů, ale to je jak na opačce. 5, 7, 10, 8 a zpátky. Nedaří se. Chtěl jsem, protože žiju ve Velké Británii, chtěl jsem si tam udělat tu operaci a tam existuje jenom ten sleeve a ty gastrické všelijaký operace, jakože přemostění střev a žaludku a ty bypassy jakoby, ale to se mi zdálo, jakože už je to moc, jako, aby do mě někdo takhle, aby mi měnili ten interiér vevnitř, tak jsem zjistil, že tady v Praze je prostě tahle metoda, která se jmenuje plikace. Tak jsem přijel. Původně teda jsem přijel s manželkou, ona tady byla taky, ale ona šla na abminoplastiku. A já jsem řekl, když už jsem tady, tak se do toho pustím. Takže za 2 týdny jsem si vyběhal. Jezdí tady vlaky, jo. To je tady asi to takový jednozáporný. Když budete chtít spát. No tak jsem si vybral za 2 týdny předoperační. 2 týdny jsem počkal na e-mail a jsem tady. Přijdete, musíte se oholit. Břicho, jo, to jsem se oholil komplet. Jíst nesmíte, dostanete jeden bujon, 1,5 litru vody. No, dají vám kanilu a čekáte. Je nás tady 6, 3 chlapi, 3 ženský, v kolipu, nevím, jestli budu první nebo poslední. Tak zatím, co vám můžu ukázat, tady je ten pokoj, vypadá to dobře, tak když to otočím. Jsem tady sám, jo, je tady telka, dobrá postel polohovací, koupelna, záchod, dobrý, je to čistý hlavně. Takže... Budu pokračovat, až půjdu po té operaci. Zítra, teda o půlnoci, už nesmím pít, neřekli vodu vůbec. A daj mi nějakou kapačku. No, zítra to začne. Takže zatím první vysílání končím z Prahy, z OB kliniky. A držte mi palce. Ahoj.